já jsem gotový. a víte, je u dalšího videa z World of Tanks Tak s tankem Orange 30 t tier 8 francouzským středním prémium pre, tankem na mapě Karele útok to je vlastně asi první nebo jedna z prvních her co jsem vůbec hrál no zatím asi v podstatě jediná hra co jsem hrál po hodně dlouhé době v, v režimu útok protože v World 1.0 Wargaming odebral z režimu útok pouštní řeku takže pokud se nepletu tak zbyla jenom Karelie, Ehrenberg a Siegfriedova linie možná ještě jedna mapa, asi už mě nenapadá ne, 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 další. A vzhledem k tomu, že ještě předěl hodně Ehrenberg, který byl předtím skvělý na útok obranu a předěl ho tak jako zajímavě. Mi přišlo, že na útok a obranu to jako není moc dobrý, zvlášť, že v podstatě úplně to samá hra jako při té normální hře, tak jako přiš, a je tam takový nešťastný útočení. Tak jsem to prostě vypnul a říkal jsem si, že to nemá vůbec smysl. To mít zapnutý a já jsem si řekl, že to tady zkusím a teď mi to tady plácu, a ještě se mi to hned na začátku, když se to načetl, tak se to nějak úplně zamrzlo, ta hra, jsem se restartoval, takže jsem se dostal do bitvy o 14 sekund později, jsem byl 15. Nebo tak nějak, jo, zajímavý, no, nevím, nevím, jako, ne, nejsem si úplně jistý, spíš si myslím, že se tam nevyplatí mít zapnutý u toho v dnešní době už, ale, kdo ví, ještě tady hr dali hromadu tady těch kamenů, takže se tady hůře sjíždí, než se sjíždí dříve, no, No což no. Tak mi přijde, že tady ta mapa, že je hodně taky obětí toho šílenství gamingu, co se týče keřů a stromů. Protože dříve je docela do stromů, takže jste byli jakoby krytí před tím, co tady vás snajpujou docela dobře. Takže jste byli vlastně v jenom, na jeden způsob jste byli krytí, na druhý způsob jste vlastně byli... Jste teďka o dost více zranitelní kvůli tomu, že právě tam nejsou ty stromy a taky kvůli tomu, že sice tady předtím byly ty stromy a teďka tady nejsou asi ty vodu kežů. keřů a ty keře jsou všude a zachyují jak ty keře jsou úplně hloupí. Jako tady to tak nějak bylo, tady ty keře, říkám říkám VZ, -ko mě střílí, jo, tak to bude asi vlastně někde tady. A myslel jsem, že bude někde tady. Tam tam vždycky bylo dříve, že jo, před, na nulou. Když mě jak střílí tam tať, tak bude někde tam. za uvidíte, že to nebude úplně tak a musím říct, že to je prostě. No, na to. Jo, on stojí úplně uprostřed mapy, v pojí se tam bude mě střílel. nebyl spotnutý, až teďka nějaká začne spotnuli. Jo, teďka vidím, že tam ten bečet je, tak se rychle otáčím. No, jak jsem udělal předtím, ještě jsem chtěl tu jednu ránu tam dát, tu druhou. Jo, na, na, na už zabili, ale jako bylo tam úplně uprostřed toho. A nebylo ho jsem schopný spotnout, když mi střílel, jo. Takže vidíte, to, jak, jaký to prostě je teďka. Jako mi přijde jako úplná šílenost tohle to. Jako proč to takhle je. Nevím, no. Mám ty stromy, které tam byly dobrý od gaming dá tam takový dekyři, z pak vznikají takové věci, tak... To je to docela jako prasárna, co si budeme povídat, jo. Vůbec celkově ty keře a stromy jsou hodně, hodně nedotažený v té 1.0. A mě je to neštěstný. chvíli zase tady, že tady bude úplně další keř zbytečný, který já nevím, proč tady prostě vůbec je. A kazí to hru akorát, akorát to kazí hru, Wargaming vůbec nekoukal na nějakou hratnostní stránku při těch keřích a stromích, bohužel, akorát se trošičku inspiroval tím, jak to bylo. A tady ten keř, koukejte přes něj, já tady přes něj můžu koukat a můžu přes něj za chvíli že přes něj budu muset střílet. Mimochodem, tady je ten začátek, kdy nebyl vůbec dobrý, jo, jak mi říkal, bylo to VZ, -ko. až teď Striswagen, který jsem ani nespotnul. Tak mám třeba životů, jsem téměř na ránu, no určitě jsem na ránu, vlastně bym, i na rem, mohl narazit do mě co, téměř cokoliv a zabilo by mě to. Já jsem dal 12 poškození, takže to je hodně velká katastrofa zatím, ale ty na mě může zabít s jak nic a jsou tady tři, takže je to docela pravděpodobný a doufám, že ten kašně ten kamen, že mě ochrání, ale to ještě nevím. Tak jsem si teďka říkal, vykukovat už asi nemá smysl, jen tomu, kolik mám života. Přijde, kde je ta 44 ta tam už je 44, až by tam mohli třeba trefit, tak to se mi úplně přijde docela zbytečný. Tady jsem prostě, že ho zabiju, když jsem věděl, že mě tady spotnou a skočím je spotuji. Já si řeknu, ty tak teďka. Mám ještě dvě rány, tak to se asi neplatí nabíjet a musím počkat, až trošičku zmizím. Teď koukám, tam ten stres wagon jak jsem si říkal, že mi asi nebude moc nic moc spálit, a je tam to SU101. Tady vím, že nemám moc času, a neměl jsem, jo, kdybych tam zůstal, zkusil tu druhou tak by právě mě zabil, tesu tak jsem si ji sice dal do kamene, ale tak lepší než by mrtvý, že jo, Tak teďka si v klidu nabiju těch 34, 34, sekund nebo kolik to je a budu v pohodičce, teď můžu zase vlastně využívat toho keře, který tady je, buchý proč, jo, proč tady ten keř je? Já tady přes to můžu spotnout tu stojničku, ona mě nemůže spotnout, úplně jsem tak keřem. Tady dostaneme otarty nařezánu úplně hrozně, nemůžu nic dělat. A tady můžu krásně vykouknout. Teďka si říkám, a už jsem skoro nabitý, tak ještě jednou naposled tam kouknu a zajdu tak a pěkně dozadu a budu moc spalit i přes ten cash, on teda za, stihnu zajet, takže to mi teda moc nepomohlo, a můžu tady krásně zabít to střišťováky na přes musím on si nemůže nic dělat akorát to vypadá, že jsem mu ukradl Artyně. Vari nákrát zeždí, jak to nestíhám, nevadí, ale jako zase vidíte, chápete, proč to je ten cash, jo já to tady jako můžu zneužívat, jo, ale jako tady ten cache aspoň ještě má nějaký využití, ale jako ta zápova hrozná jdu celý na středu, to mi přijde jako šílenství a na nějakých mapách je to taky, třeba na, Ruinbergu, Rundber, tam jak je jako ta v vozovkách vesnička, jak je tam těch pár domečků, ne v tom městě, tak tam je taky hromada cache na té silnici a tam přes tu silnici se dá přes ty pát, pálit nebudete vidět, což mi přijde v nevím no. To je asi další náhodný cache, díky kterému můžete rozstřílet u aniž by mě viděl. Jo, Chápete mě, proč to tady všude je, jo? No? Proč to tady všude je, lidi? Já si myslím, že i vy, že i já jsem takový, že jako nejsem úplně nadšený, když mě něco stříví a nevidím, co to je. A si myslíte, že může to něco být takhle 100 metrů od vás a prvním, kvůli to kvůli tomu, že jsou to nějaký úplně hloupý keře, tak to nevidíte, jo? Kdyby ty keře aspoň byly nějaký systematický, jak si říkáte, aha, tak asi bude pojet z toho keře, ale ne, tady úplně všechny možní keře a to. Teď mě ještě mám zabal skočit za Artina. Jen tak, tak jsem se tomu vyhnul, že jsem se bál, aby mě jsem Ale dobrý, dal jsem tam nějakou ránu, možná jsem trefil levého na slepo, tomu levon jsem nařezal docela dost. 2,5 poškození a 500 asistence není úplně špatný už, to už je docela solidní, to už je level, který skoro i stačí na tři znaky u Reina takový jako, že by, abyste nespadli. Teďka další náhodný cash, přes který budu moc spálit toho levého a který mě asi nebude moc potnout, takže mu dám jednu ránu. Zkusím ještě druhou a skutečně to vyšlo, teď bych mohl ještě zabít to sučko. Bohužel, tady jsem si mohl doměřit trošku víc, doufal jsem, že to trfí, netrefil, jak jsem si tu poslední už doměřil dost a dorazil jsem ho. Tak jsem bohužel se připravil jednu ránu na Artinu, nebo to dílo mě připravilo, opět bych trefil tu sujíčku, tak mě ještě rána mohla zbyt, teďka jsem mohl zabít ještě Artinu, tak jsem ho teoreticky zkusit ještě válečníka což by bylo taky docela fajn, ale nevadí. Teďka jde to tady nevět, ty jsem na pekáč, ale musím ji nějak překvapit. Vypadá to, že kouká mimo, ale musím si dát pozor, aby tady náhodou na mě nekoukal, nebo mě nespotovat dříve, zase tady můžu využít úplně náhodný keře, který tady je, abych ji zkusil spotnout. Ale vidím, že ji nevidím, <laughs> tak se nikam hrnou nebudu, protože už říkám, nemám vůbec žádný život. A je tady oho, který ji může zkusit spotnout. A ona ten pětka ne, si nezaleze tady do toho dělíku, jak jsem tak trošku čekal, ale ona začne utíkat, jak jsem říkal, tak tady není, tak jdu rychle zkusím tady ještě, třeba bude tady schovaná za, za tím kamenem, tak jsem tady jako rychle projížděl, koukám, ten za tím kamenem bych byl krytej, nevidím ji a teďka je objem tam, že už utíká tam daleko. Jo, tak tady jsou i stromy, tak přes ně by nemusela vidět, zkouším tu ránu. Bohužel tady nemám s tím moc velký štěstí, aspoň že ten ohoj trefil a mám z tou asistenci. Tak si říkám, že nabiju, protože se tam dostanu, tak plépe budu nabitej. Jo, těch 34 třičty, sekund je docela daleko, až tak si počkám chodičku, a potřebuji plný zásobník na ní. Jo, on tady z mě s tím bude zabíjet Artinu, já jsem si říkal, musím být opatrně, aby se náhodou neutočil a nečekal na mě. A vypadalo to, že jede pro Artinu, což mě docela vyhovuje, protože teďka je zaměstná ta ms 5, teďka je konce takže ji teď můžu překvapit. A i takže že jsem akorát, teď jenom čekám, aby náhodou, když vědu, aby nebyla plně schovaná za tu Artinu, protože to je to nejhorší, že Když máte ten moment překvapení, tak musíte využít a ne, že vyjedete, když bude nepřítel v krytu. No a to jsem neudělal, byl jsem, když v krytu nebyl, a pěkně jsem ho tady dorazil třema ranama a ještě, jo, ještě jedna rána byla na sepo, to bylo asi od toho levého, co jsem trefil, co jsem mu dorazil, tak to jedna rána tam je na sepo, že to nebylo 3600 a ještě 3900 poškození, což je už docela solidní. A viděl jste, že na začátku to vypadalo blbě, ale ještě ta na se z toho dokázala dostat. A ještě takový malý bonus navíc. Já jsem ve své recenzi na tenhle tank, když jsem dělal tři znaky, tak jsem povídal, že je hodně těžký nahraní, ale je to pravda, viděl se to třeba v té bitvě co bylo předtím, že tam je opravdu snadné umřít, ale potom když jako na to jdete dobře, tak opravdu to hodně dokáže odměnit. Ale také jsem povídal, že ten tank si způsobem může být i hodně lehký na hraní, záleží co od toho očekáváte. Pokud ty vaše očekávání nejsou vysoká a jste úplně spokojený s tím, že dáte třeba 15 nabitů, až průměr, tak ten tank může být úplně skvělý a tady ta by to myslím, že ukáže. Tady to je taková vlastně dost špatná to pro mě, Jo, pro to může běžná bitva a ukáže, jak jednoduchý je s tím tankem vlastně něco udělat, si jako i ten, udržet nějaký ten standard. Protože on má, že 3 rány, 4 rány, promiňte, po 300 poškození, takže má nějakých 12 potenciál zásobníků a to už je teda skoro docela dobrý pro ně, některý lidi. No a když dá, ne jeden zásobník, vystříte třeba dva, tak už to může být hodně slušný. Já jsem tady schytal ránu od toho špageta 46, a ještě bych třeba mohl jednu dát. Já mám větší alfu, tak mě ani to ani tolik jako nevadí s ním tradovat. Jo. Sice jako radši bych byl, abych nedostal, ale já říkám, mám větší alfu, tak je to docela v pohodě. já si teďka dám nabít. Pohodička v kvítku, jo. Nějaké těch 30 sekund, vidím, že to tady nevypadá vůbec dobře, protože tady máme jak málo tanku a spousta tanků jela na západ. Což od nás, což se mi až tolik nejbýtoval 57 se tam nějak plácá a mých 30 tady vesle umírá. Nevím úplně, co tady sledovala, Jo, vím, že tam ještě palí Artina, tak, takže tam fakt nejždy nemůžu. Uvažoval jsem, že bych třeba mohl zkusit přepnout tu 30 ještě když jsem viděl, že tam play Artina, tak to fakt nepůjde. Jo, a teď už jsem nabil ten zásobník, vykukuju, koukám, že tam konkuror, že bych ho třeba mohl překvapit, uvidím. vidím. Hm, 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 těžko říct, třeba by vypálil, by to bylo docela fajn. Teď vypadalo to, že vypálil, tak já vyjedu tady hezky nahoru a jdu ho Teže Takže jednou ráno ho treknu, chvíčku počkám, On si opraví a ho znova treknu a teď mu můžu dát další ty 12. Já jsem věděl, že mě trefí a prostě jsem si řekl, že, mi to že se mi to vyplatí. A vyplatilo, no svým způsobem se to vyplatilo, dal jsem 2100 poškození do něj, nebo dohromady, do něj nějakých těch 1200. Teďka už mě zabije 30. A oni ty ostatní spojenci tady asi rychle umřou. Jo, vypadalo by to přibližně stejně furt. Jo, tady už jsem já v podstatě ta smrt byla neodelitelná, A víte, že jsem to v podstatě neudělal jsem skoro nic, jo. Za dvě minuty bylo hotovo. A já jsem tady jenom střelil párkrát do tanku, co byly tady. Pak jsem tady treknu Conqueror a to bylo všechno, co jsem udělal. Jo, si říkáte, hm, tak jako nic moc, A ale víte, 2100 poškození, proto je pro spoustu lidí jako dost dobrý už třeba. A já jsem se tady na to nějak nenadřel, ani jsem nehrál nějak dobře. A ve výsledku to sice třeba není přes 100 000 čistého s prvním účtem, jako byla ta předchozí bitva. Ale tady to je třeba 40 tisíc kreditů čistý o správném účtem. A to už si dokážu představit, že pro spoustu hráčů může být dost dobrý. Jo? Víte, je, to taková ta druhá strana mince, jo? abyste ten tank využili fakt na, na, jako na dost dobře ten potenciál a hráli třeba na úroveň na ty tři znaky, tak je to fakt není lehký s tím tankem. Ale se je ta druhá strana mince, že když chcete, nemáte jaký nároky, chcete to udělat třeba trošičku, máte třeba, se jste spokojení s 1500 nebo třeba i míň, tak ten tank může být taky dost dobrý, protože stačí jeden, dva zásobníky, dobrý, co to vyplácnete, potom můžete klidně uřít za dvě minuty a máte z toho svůj výsledek pro vás. Jo? To je jako je taková pointa, co jsem tady chtěl ukázat a taková pro asi spolu hráčů třeba běžnější bitva než ty, co běžně ukazuju. Takže pokud se na to video líbilo, dejte like, já jsem u a výsledky pro tu první bitvu nejte v popisku jedna, pro tu druhou ne, protože jsem tady opravdu nebudu čekat 10 minut do konce bitvy nebo 5 a když nepočkáte do, konce bitvy, tak se potom ty výsledky do toho replay neuloží. Jo. Ale věřte, že to bylo 65 000 kreditů špinavýho s prémým účtem a 8 tisíc nějak za munici, 8 tisíc za opravy, nějaký dohromady 17 000. Jo, tam bude 8 tisíc něco, jo, abyste neřekli, že nevím počítat. A takže bylo nějaké přes 40 000. čistý, jo, takže to si myslím, že je docela pohoda. Takže čau.